Křižovatka ulic Západní a Šumavská v Karlových Varech. Důležitá tepna na cestě do centra lázeňského města. Nedaleko je škola nebo obchodní středisko. Silničáři ji začali opravovat po Mezinárodním filmovém festivalu. Dnes už je hotová. Ta stavba začala hned po festivalu, to znamená 10. července. Stála 13,5 milionu korun bez DPH, to znamená 16,3 milionu korun z DPH. A v podstatě šlo o rozšíření té křižovatky, která byla poměrně úzká v tom hrdle, čili teď už je ze všech směrů jak odbočovací pruhy, tak vlastně tady i dva připojovací pruhy. Tím se zrychlí ten průjezd, protože tahle křižovatka je frekventovaná především ve školních dnech, je tady blízko škola. Došlo k rekonstrukci křižovatky ulic Západní a Šumavská s tím, že se vystavil nová část cyklostezky B4. Došlo k rozšíření křižovatky o dva odbočovací pruhy z vedlejší ulice a na té hlavní ulici, na ulici Západní, vznikl nový připojovací pruh, to znamená, pokud někdo odbočuje směrem na Doubí, tak nemusí čekat, až bude mít z pravé strany volno, ale může najít do křižovatky, zůstane stát v připojovacím pruhu a poté, pokud má od centra volno, tak na silnici a pokračuje ve svém směru jízdy. Někteří řidiči tvrdí, že mnohem lepší by byl v tomto místě kruhový objezd. To je určitě pravda. Ovšem bránili tomu pozemky, které nepatří městu. I tak je nová křižovatka mnohem bezpečnější a přehlednější. My si od toho slibujeme, že ten průjezd bude nejenom tedy rychlejší, ale také díky tomu bezpečnější. No a zároveň tedy došlo k úpravě Bečovské ulice, kde kromě toho, že je tam nový úsek cyklostezky, která ji napojuje potom do centra města, respektive směrem do Tuhnice a do Doubí, tak zde vznikla i nová parkovací místa, což je vzhledem k té zástavě, kde je tady zástava především bytová a obchodní centrum, tak je to určitě dobře. Aby nemusela Správa železnic budoucnu křižovatku opět uzavřít, opravila během její rekonstrukce i přiléhající železniční přejezd. Ten už je také průjezdný, takže cestě do centra, do Karlových Varů, už nic nebrání. Navazuje i rekonstrukce železničního přejezdu, to ale není akce města, to byla akce Správy železnic a v současné době se dokončuje a v dnešním večerních hodinách bude celá křižovatka včetně přejezdu otevřena a tímhle bych chtěl poděkovat všem návštěvníkům a občanům Karlových Varů, kteří museli posledních 10 dní objíždět tenhle úsek přes průtah za trpělivost. Rekonstrukci křižovatky komplikovaly zasypané sklepy ze začátku minulého století, o kterých se nevědělo. Přesto byla stavba dokončena včas.